Počkej. 35.3, v pořádku, můžeme začít. Ahoj, já jsem Honza, vítám vás ve světě techniky na další várce fyzikálních pokusů. Víte, čím se budeme zabývat? Víte, teplotou. Možná máte tento teploměr, který se hodí právě v této době, funguje na dálku, a to právě díky tomu, že věci kolem nás vyzařují teplo, tepelné záření, které se mu také říká infračervené záření. No a tohle teploměr dokáže nasnímat to množství toho infračerveného záření a podle toho učí teplotu. Možná ale doma máte taky klasický teploměr, který funguje na jiném principu, a to je na objemové roztažnosti látek. Čím je větší teplota, tím se vlastně zvětší objem kapaliny, které je v téhle trubičce, v tomto případě je tam líh, a ukáže to teplotu. Které jsou důležité body téhle stupnice, která se taky nazývá Celsiova? Je to bod stání ledu, ten nastává při 0 stupních Celsia, a dalším vyznačným bodem je bod varu vody, a ten je za normálních podmínek něco kolem 100 stupňů. Celsiova stupnice je pojmenovaná podle Celsia, nicméně tuhle stupnici přímo nevymyslel. On ji původně totiž zamýšlel přesně naopak, že bod varu by byl 0 stupňů a bod stání ledu 100 stupňů, což se ukázalo, že není moc praktické. Například, kdyby se v noci ochlazovalo, tak by vlastně teplota stoupala, což by bylo určitě matoucí. Malá zajímavost. Určitě používáte k televizi dálkový ovladač. Ten je také zdrojem infračerveného záření. Můžete si vyzkoušet, že pokud zmáčknete tlačítko a díváte se na dálkový ovladač zepředu, tak nic neuvidíte. Pokud ovšem použijete kameru nebo starší telefon, zahlednete blikání. Je to vlastně signál, který má v sobě informaci o tom příkazu, který právě chcete vykonat. Vyzkoušejte, uvidíte.